Messi, Ronaldo. Pár šibení jsem dostal teda, ale no, myslím, že to byl František Rajtoral v Plzni, kde mi dal z voleje do šibenice gol. Asi Sparta. Já bych odjel do Ameriky si splnit svůj sen. Vždycky jsem si přál Manchester United, ale samozřejmě už to bude trošku těžší. Alexis Sanchez. Útočit. Neřest. Já teda mám neřestí víc, ale asi to, že jsem nepořádný a bordelář. Moje žena. Touha od Landy.